Vítám vás u hodinového speciálu. A dneska je to teda hodinový speciál za 40 odběratelů. První, co udělám, je, že mám 2007 coinů, takže si okamžitě vezmu toto. Tak, basic base, basic party chest a vybírám si třeba toto a mám nether perly. Takže za to jsem rád. Dneska teda večer a žádný youtuber ne to. No a dneska jsem měl v plánu, že si dáme dneska dvě jeden z hide and seek, dva Palerma Town, jeden Bed Wars, pak si dáme i jeden Egg Wars a pak pokud ještě vyzbyde čas, tak si dáme UHC rany. Takže, tak, já si tedy teďka dovolím hide team. No se to zase bude chvíle sekat, ale víte co, už jste na to z minula zvyklí. Takže já si tady takhle upravím. Dneska to teda nenatáčím za tím. Jak se to jmenuje? No prostě s mikrofonem, ale natáčím normálně takto. No a ono to vypadá asi, že budu muset jít na jiný hide and seek. Takže, lomeno lobby. A teda dáme si asi ta první Palerma Town, protože ono to vypadá, že to asi bude trvat docela dlouho. Jo, a to je plný. Tak třeba laboratory, to je totiž taky moje oblíbená mapa. Jenom srovnám pozici notebooku, abyste na to viděli co nejlíp. No takhle to asi nejlepší. Ještě to takhle dám dolů. Ano. Takhle určitě si to představujete, takže já to takhle nechávám. No. Sakra. Jako já si nechci moc to stříhat. Já bych radši asi chtěl, aby už jako ta hra pomaličku začala. Takže se zkusím odpojit na lobby. Koukneme se, jestli tam jsou nějaký další jiný možnosti na ty Palerma tam, nebo na ty hide and seeky, protože 2 minuty a 23 sekund, nebo 24, no teď, no, kašlu na to. Ale tady už je 13, už je pustí hra, protože je to žlutý. Takže tady zůstávám, ano. Tak. Ježišmarja, ne. No, když tak já mám vlastně zítra narozky 6.10. Možná to vydám 6.10. nevím, prostě 6.10. mám narozky, takže pokud mi budete psát ani cestí, tak u mě máte hlavně srdíčko. Teď už budete mít srdíčka za ty nejlepší komentáře. Ty nejhezčí, které se mi budou líbit. Takže nějaký cute. Takže začíná první hra po 3 minutách. Stejně nám bývá ještě 57 minut natáčení. No, tady hrozně moc lidí si dává teda fence. Takže já, když jsem teďka ten ty krásu, mě se to nějak trošku buguje. Chci dostat ještě dneska anti-cheat. Já bych tam mohl natáčet na SGčkách. Tak. Jsem dává hrozně moc to. Tak to. Takže tady počkáme. Jsem zostřihnul, protože tady čekám hodně dlouho. Ještě asi chvíli počkám, takže počkat. Jo, je to v pohodě, je to totálně v pohodě. Jo, aha, akorát, že já stavím blbě. Jo, už tady byl jeden seeker, takže jsem se nějak mu pokusil se vyhnout. Takže budu doufat, že jsem... Hlavně já jsem na ty lodi výjimečně sám. Jo, třeba tady je. Ne! Nech mě. Ne, mně se to seklo. No ale v pohodě. Jsem seeker. Tak uvidíme, jestli to vyhraju jako seeker. Počkáme rovnou na meč. V pohodě.
Nechci umřít. V pohodě, dá by to? Počkej, oni se můžou schovávat i tady. Je nějaký balík? Jo. No ale jeden z nich tady jak balíku není právě ten hnusný, zlej. Jediná tajná cesta vím tamhle. Na to nevím, jak se dostat. Ale tady já to udělám úplně jednoduše. Já už se neměl, jen to se tam dá jít dostat nějak tady tou. Ne, tady tu zde ne. To zase kecám. Takhle nějak. Jo, tady. No teď už ne, teď dál nevím. A nebo se tam dá jít z druhé strany? Já fakt teďka nevím. Mimochodem vyhráli High 3, protože nám zbývá jedna sekunda. No nevadí. Hele, zkusili jsme to. Jdeme vlastně na další hru a to je Palermo Town. Nemůžeme si dát Palermo Town, protože Palermo Town je plný, takže my musíme si dát třeba ty bad, dáme první Eggworthy, až se na to. Až jsme už vy hotoví. Takže dáme 16, bude to snad v pohodě, doufám. VIP, dobře, VIP. A teď to nepůjde určitě. No já jsem to říkal. Já to zase tady budu muset ještě řešit, ne, jestli, proč mi nejde tohle. Já se tam asi připojit úplně jiným stylem. No, nevadí. Takže jdeme na tu hru Bed Wars, třeba tady. Protože když nejde tady to, tak ty půjde ani tamto. Já nevím, jak to mám nastavit, no asi takhle to nejlepší. Dávám si třeba, teda, žlut. Bylo to takto, že ano, takže třeba půjdu k Magik. Natáčím, můžete pozdravit do videjka. Jestli mě to pozdraví, to podle mě ne. Doufám, že nedostanu za to ban, jakože dělám reklamu. No, není to reklama, nedávám sem žádný jiný server, takže. Takže v pohodě. Tahle holka je slavná, protože je se mnou v týmu. A vidí právě 400 lidí, no ne 400 lidí, taková stovka lidí, jo, takže. Teď tu mapu znám hodně dobře ji znám. Tačí YouTube kanál? Mám dálka. Na koni. Fakt? No. Já používám stejný intro. To je jako Saturn normálně, to má normálně prstenec. No a já tady postel, takže tu dismoutal taky hned zabedním. Já nevím, jestli tady zapalovač, abych normálně odpalásknul ty TNTčka. Jo, myslím si, že tady zapalovač. Se hned kouknu za to. Jo, je za tady, nebo byl zapalovač. No on je snad na Eggworthech. No ty kráso. To už takhle, jo. Tady je železo. Tady je bronzo. Ty krása, mě to nějak laguje dneska. Tak. Brnko mám. Co? Jo. To je náš? Ne, to je jenom, že tým. Že zrušili ten tým. Docela rychle ho zrušili. Ty vole, já bych byl ráda, kdyby mi už teď začali dávat ty bronzo trošku rychleji. Když tak, kdybyste mě viděli v UHCčkách, tak to bude docela špatný. Mám hrozně rád ty maty, když úplně to, ale já teďka nevím, jo, zapneme si větší, to je, dáme si to třeba na sedmičku. No já teďka nevím, máme vůbec cestu na střed? Já totiž nevím, kde je tam ta, víš? Nebo ty hrají Bed Wars? Jo, Bed Wars. Jo.
Nevím, kde je tam ta. Ta druhá. Něco vím je, že to tady asi za to. Takže co nejvíc těch. Ježiš, já jsem se lek. Co se... Magik se jmenuje, snad. Tak. Snad to bude stačit. No, ježišmarja, oni tady na nás staví v cestu. No tak to pozor. Jdu si pro bloky. No my se totiž myslej, že nám zničej to, ale to je velký špatný. Jo, tak cíple hned, takže to radši nebudu komentovat. Tak jo, stavím Matildy, jdu z druhé strany na ně, protože jsou nahoře. Právě se nám snaží. Ježíš Maria. Jo? S tím si nejsem tak naprosto jistý ještě. Fakt si to myslíš? Já si to nemyslím. Já to totiž vím. A ještě bych chtěl zkusit, co z tady toho spadne. Takže armor, protože tohle se stane. Potion of heal. Tak to je skvělé. Ty dneska se mi vůbec ten Bedwars nedaří. Možná to z toho důvodu, že nejsem rozehranej. Ne, sakra. Ty kráso. Jak to, že mi to dneska nejde? No nic, jdeme na Eggwarzy. Oni totiž, jak jsou tady ty nové mapy? Jo, to je už celý. Já možná si dám ještě teda jeden Bedwars. Teď mě to zase vyhodilo, že jo? Ne, do pit? Já jsem se přihlásil na nějaký do pit. Tak to tady nechci lobby, tak chci zpátky na lobby. Protože pit, abychom si zahrali někdy příště. Protože já ten The Pit moc nechápu, takže pokud budete chtít, budete hodní, tak mi to můžete napsat do komentářů. Tak a já se teďka tady přihlásím. Sem na tady tu hru. No. Tak. Já nevím. Počkám, do jakého týmu mě to zařadí. Plus Lucí, plus Lucí. Co na to řekne? Tým je kdo? No, já už jsem s ní. Co se? Tak. Tady ta mapa je krásná, 60 fps. Žádné lagy tady nejsou. Takže jsem v pohodě. Ty to zase stlum. Tak. Tak. Hello? Já už jsem se lekl docela. Tak. Takhle vyměníme, jsem pak půjde krumpáč, tu. Tak, to tady nekupujeme pěkně hezky česky, když si tady ještě vezmu tady to, pak třeba tady ten iron. No jasně, ona že musela spadnout do Vojto. Do Voidu by toho ještě nebylo málo. Takže já si tady dávám třeba... Ježišmarja! Já jeho nechám. Hej, nepak si. Co to je? Ty krásu, jak se sem dostal. Odkud je? Aha. Tak to moc krát děkuju teda, Lucia.
Radši spáchám sebevraždu. I believe I could fly. No, skvělý. Proč já? To se mi ještě nikdy nestalo, ale v pohodě. Budeme možná budeme střílet jenom hry a budeme chtít. Tady je třeba teďka Eggworth, který je připravený ke hře. Tak prostě se na něj přihlásím. Tak bych to dala si, aby to fungovalo. Mimochodem vidím, že tady nejsem jediný originální Minecraft, protože se mi to nenačítalo předtím. Hele, jsem od 15. května originální Minecraft. Chcete ještě něco víc? Tak to děkuju. Akorát... Jo. 9, 8... 5, 4, 3, 2, 1, no je to. Tak jo, já vás tady vítám. Hejbe to se vůbec? Tak, já tady tu mapu miluju. Hlavně když jsou tady ty lidi tady. Když tak přihlásil jsem se na Cookieho, na jeho nábor, tak doufám, že bude, že mě vybere. To by bylo nejvíc. Všetě musíme sbírat jenom irony, ano. Jsem si to neuvědomil, jsem na to totiž totálně zapomněl. Takže se to rovno vylepším na interval tech. Jenomže dáš mi to, nebo co chceš? Tak. Si to dávám. Já se tady kouknu, jak bychom mohli zastavit vejce. Hele, ty jsi AFK. Jsi AFT. ASF, jak se to, AFK, jo, ty jsi AFK. Proč tady AFKuješ? No vůbec ty Minecraft týslo. Co? Co to jako je? Když mě to normálně... Nedá mi to náhodou anti-cheat? Mohlo se to dotýknout? No teď normálně můžu ničit bloky. Ty kráso. To nepřijde normální. Ne, už to odseklo. Nebo jenom já jsem to měla zaseklý. Ne, odseklo. Nevím, asi je to nový. Ale to by pak bylo divný, kdyby to fungovalo úplně stejně jako na tom. Na Skywarsech na Hypixelu. To je takový už A teď zprovozňování 15 ironů, tak to hned použiju. Pokud teda tam bude volno a nebude tam nikdo stát, což nebude, tak se to zaktivujeme na ty goldy. Vlastně jsem potřeboval 15, že jo. No to nevadí, se stane. Aspoň to bude trošku víc, no a pak budeme potřebovat na 5 sekund 10 goldů, no. Takže budu potřebovat 20 ještě, abych to odaktivoval tady. No a tady se staví cesta? Ona už je postavená ve skutečnosti. Tak to je aspoň nějaká dobrá zpráva. Tak. Mě to dneska trošku laguje, tak snad budete... Počkat, to ne, nezabijel. Jsem zblblý z toho. Z těch týmů, jak... Že to což není úplně stejný, jako na těch... No... Vy víte, co myslím. Na Bedwarzech, no. Tak, podle mě... Tě zabil, jo? Jsi docela chudý. Víš, jaký debil to tady zabarikádoval? Tak. Yellow egg. Aha. Moc nechápu tady to. Co to je? No to se nedá dostat. Jo, dá tam. Tam se dělají diamanty. Ježíš Maria. Ježíš, tady se rozdávají diamanty a já u toho nejsem. Špatně. Máme 7 diamantů, tam si to zaktivovat na náš tým. Pokud mě tady do té doby nikdo nezabije. Co se snad nestane? Jo, dík. No, musí to tam dávat, že jo? Tak.
Tak, jdeme to zaktivovat nahoru, hned až se s tím už nezdržujeme. A jdeme zkusit vyhrát tady tu hru. Aspoň něco. No tak časek se to dá dávat, takže tam dáme nějaký ty diamanty. Je to nenápadné určitě, protože hodně lidí ví, že dřív se ty čestky nedaly otevřít a že teď už to jde, že je to opravený, takže podle mě ono je to nenápadné jen tak. No tak jako kdybychom kámo dal ten gold, tak budu za to moc vděčný, protože budu se moc koupit ten a budu to moc upgradeovat. Že ty mi to asi nedáš, viď? Češi? Já nevím. Kounu se nahoru, co diamanty? Jak to tam s nima vypadá? Jo, ty se tady zpravinou docela dobře, to je zatím. Co to jako má být? Co to je za týpka? Kámo, tak ty pojď sem. Je to, to je zabaglý jak prase. To si ze mě dáte srandu, že ano? No nic, dál. Tak, co tu je dál? Koukneme se. Teď jsem ještě chtěl zahrát něco, nějakou hru, že ano. Ne, no, nevím, jaká by to mohla být. Hra, můžeme si třeba Annihilation. Když ten je plný, je ten. Ne, ty už hrajou fázi 4, tak to nepůjde. To se do těch týmů nepřidám už. No nic, ne, to nestíhám, ono by se to mezi tím udělalo, by mě to portlo, no a já nevím, jako co, co mám zahrát. Jako jestli ještě, já jsem nehrál vlastně 4v4, že ano, tak zkusíme tady to, pak jdeme na Palermo Town dvakrát a pak jdeme na UHC rany, protože to nám úplně tak skvěle vychází. Takže vybírám si můj nejoblíbenější. Tak nevybírám. Dám si Green Team, ono. Oni, aby... Evolution. Jo. To evolution znamená v angličtině vlastně evoluce třeba, já nevím, nějakého města. Jo, tady tam byla, to si pamatuju. Ne, to nebyla na Bedwarze, nebo byla? Já nevím teďka. Mimochodem je pěkná. Docela velká, velký, velká pěkná. Si myslím, že se tady jdete stream shot. Počkej, myslím, že něco napíšou. Ježišmarja, jsem úplně popletenej. Tak. Tudu. Když to, kdybyste se ptali do komentářů, což asi určitě budete, jak to dělám, držíte šef, skliknete na blog, ono vám to dá do inventáře nebo kamkoliv, jo. Takže jo, přesný stack, teď nevím, kde jsou irony. To asi zjistím. Brzo. Já půjdu nahoru k posteli, kterou nevím, kde je. Jo, tohle je pěkný pokoj. Tady se normálně, já nevím, kde máme naší postel. Ono je dole, to můžou dát nahoru, ne? No nic. Budu kupovat čestky a budu to dělat čestkama, protože to je vlastně nejlepší výhoda, jak to udělat, protože tady není. Jo, irony jsou vlastně na tom mezi středu. No, seber mi to, kámo. Dám si menší čánky. Třeba, já nevím, 4. Tak. Vrátím se, já si dám jenom na nabíječku mobil. Až tady to vezmu. Snad to neudělá nic s tím, že mi to bude překážet v hraní. To snad ani ne. Takže počkat. Tak.
Dobrý, teď se to přicuslo na ten kabel, že jdeme hrát dál. Tak já mám magnetickou nabíječku, takže on se to k tomu přicusne. Jo, to je skvělý nápad, já to ještě takhle dám. Tak. Tě zakladu vyfotit. Dám se dá větší čánky. Už je to nádherný. Ježimária, vždyť já nemám tohle. To by se zkazilo celý. Ten pohled krásný. Ježimária, tady tak je. 5. Aho, tak počkám. 6. To bronzo. No. Je loubet zničená, takže to je skvělý. Nádherný. Je... Ježmarja, to je tak laglý, že já... Schovat. Já to tam budu hlídat. Od toho rohu. Hlavně neumírejte, já... Budu skákat ze zhora. Ty vole, to se laguje. To je trošku váj. Já teď už nevím, co je co, jo. Ne, zabil mě. Myslím si, že jsme váji. Jo, takže já se porodím. Narodím se, utíkám nahoru. Tak neutíkám. Tak jo, jako musím říct, že to byla povedená hra. Jdeme na Palermo Town, až se tím nezdržíme. Možná po UHC ranej, pokud nám ještě zbýde čas, tak si dáme Murder Mystery na iPixelu. Ale to jsou... Já se teďka moc nevybavuju, jestli jsem si tam dával screenshot. No, nedával jsem si tam screenshot. Máme tady Palermo Town, ve 12 hráček začíná hra. Takže počkáme. Tak v 16, no. 5, 4, 3, 2, 1. Jej. You are innocent. Ne, po těch kolích se může chodit. Kdybyste se tady slyšeli to vrzání, tak to je když tak můj křeček. Já musím říct, že jako... Vojma, bych jen vejšet draku před 4 minutami. Jo, hezký. Že já nevím, co mám dělat a já si myslím, že asi půjdeme na ty UHC. Jako, ono mi chcete říct, že všechny UHCčka jsou zabraný. No, tady je Palermo Town 1, tak to zapneme. A doufám, že se nic nepokazí a že úplně normálně to půjde všechno tak, jak bych si to představoval. Ale všimli jste se nikdy, že prostě takhle máte díru v krku, když jste třeba, já nevím, Steve nebo Alex. To je prostě, je to zajímavý. Jo, teď už mi dal, jsem innocent. Hodně bych se divil, kdybych byl murder. Tak jo, pokud se nemýlím, tak až budu mít přesně 10 těch nuggetek, jsou to nuggetky? Ano, nuggetky, tak až budu mít 10 golden nuggety, nugget, tak budu
moct si koupit vlastně luk, kterým budu moct zabít Mordra. Pokud teda tady nebudou nějaký ty hnusný vraždy. Je to Steve od 1.8. No jak má... Ježišmarja! Už mi tady hlásí málo místa, já nevím, jestli vůbec dáme ty uháce rany. No asi ne. Budu rád ještě, když mi to vystačí na ten. Ten Steve nechcítnul. Na Getka. Okamžité šípy. Tak jeden šíp, no. To je Titan. Jo, to bude určitě on. Pokud tady bude mrtvá, tak je to on. Ne, není o to on. Není to Steve, ale je to Alex. Ježišmarja. Po té hře se kouknu. No, tak skvělý, no. Takže jo, opět jsem spočítal natáčení. Jsem na Hypixelu Murder Mystery. Je nová halloweenská mapa. Tak když se tam teďka přepneme, tak uvidíme, jestli je tam na výběr ta halloweenská mapa, nebo jestli je to ve výběru během hry. To teďka zjistíme. No, tady je Assassins. Máme si Classic Double a ještě se kouknu, jestli to tady není jiné vybraní. A vypadá to, že není... No, tím dávám, já si dávám klasik. Jo, jeden murder, no to vím. Dva murdery, dva. Hele, já nevím, jako co bych si měl dát. Antiky, dva špatné. Ne. Plilo, mídlo, popletavě, jakou barvu asi má. Tak třeba já nevím, žlutou. Žil, ut, a. Tak tady to už mám, to jsme dávali, tady zkusíme ty dva murdery. Tam je velká šance, že já budu moudr. No vlastně to není, protože tam se ten počet těch hráčů zvyšuje, takže těžko říct. Tak mám 0,97 giga v tom. Ano, mám 8% šanci na moudra. No, takže do té doby, než nebudu moudr, tak tady to nepřestanu natáčet. Jo, tahle ta mapa je docela taková zákeřná, protože jak si pamatuje u Menta, jak si někdo pamatuje u Menta, tak Ment na tom skončil docela velmi špatně. Protože skočil do voidu omylem. Já nevím, jako. Se docela těch hráčů bojím. Jo, já jsem si to myslela, že to bude určitě on. Doufám, že je tady na výběr. Rovnou nová hra Play Age. No a já nevím, třeba Library, na který nevím, kolik bude hráčů. Jo, Procentní šance na Murdra je 100. Tohle, kdyby takhle normálně fungovalo, tak je to úplně skvělý. Takže jdeme na další hru a tou je teda taky. No ale já bych to střídal normálně, Teď dáme teda Murder Mystery Classic. Pak budeme, teď zase dáme tamto Double Up, pak dáme Murder Mystery, a pak dáme jedny Arcade Game, neboli ty hry. Jo, a mám 11% šanci. Na Murdera stejně se mi noce, v té vodě, kde se naumírá. Tady je někde ten balón. Takový ty youtuberský vzpomínky, když sledujete Menta, nebo to, tak prostě jak to skončilo tak špatně na těch mapách Murder Mystery. Já si to úplně vybavuju. Vždycky, když vidím nějakou map, tak vždycky se na té, třeba u Gamera nebo u Menta prostě něco zvláštního stane na té mapě. A vždycky na to úplně se vybavím. Jakože, no jo, vlastně na tom se stalo tohleto. Jo, teď mě to začne nejtovat. No, nezačne. Tady je to velký, jo, tady je to podpalubí menší, nebo spíš větší. Má to? Má to takhle divným písmem. Play,
Watching. Ne, co to je? Tady to jsou ty hry. Tady slyším nějakou hudbu. Co tady to? Guest tours. Tady nic nemám. No, nemám. Kaptán. Jo, jakože ta... Jo, takhle to je, jakože ta loď se potápí. Aha, nebo není to nějaký nový update, protože já jsem se tady toho nikdy nevšiml. Škoda, že nemůžu vypadnout, to by byla pěkná sebevražda. Jo, tady už je to zatopený tak pěkně. Říká, já jsem na zádi, že jo. To by takhle nešlo, musíme jít dopředu. Nevím, jestli tady to budu mít hodinu, takových 50 minut to určitě mít bude. Ale jestli to bude mít přesnou hodinu, tak to vám neřeknu. Ježišmarja. Jo, vyhráli jsme. První výhra. První výhra. V nějakých prostě mapách, jo. Takže tak. Tam nemůžu. Já jsem spokojený. Jo, tak víte co, počkáme, jo. No, teďka mám procentičku 9 na murdra. Stejně murdr nebudu. Jo, takže murdr nebudu. Protože budu i docent. No, já jsem to říkal. Já ještě blbý nejsem, pozor, pozor. Než. Ano, tady je lanovka, která je docela nebezpečná, protože jak... Protože ji znám hodně dobře. Musíte dát mezerník a skočit vlastně, tak na ní skočíte. No a pak vlastně to vypadá, že takhle na ní sedíte, ale takhle prostě ta divná hlava. To vám nikdo nevysvětlí. Ale je to takový, no takový reální je to, no. Tady vždycky občas čeká vrch a prostě počká na to, až dojedu a pak je konec. Pokud ten chlápek s... To je tahle holka. To je tahle ta holka. Ne, tak ta je tady. Ne, stop. No ty krásu, já jsem to říkal. No a kam se schovám jako? Já nevím, jestli to je nějaká jiná skovka. No, není. Tím pádem víte určitě, kde jsem. Ano? Přesně to, co myslíte. Vřiti. Tyjo, docela se to rychle teda posouvá ta... To, jako já nechci přijít o to, protože já musím jí tajně někde šmírovat. Já jsem si to myslela. Jo, to je ta s tou hlavou. Boring! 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 Musím se někam schovat. Ty vole. Ne! Ne, já jsem to nestih. Proč? Dáme si Arcade the Game. Takže já si tady to zase uložím. Tady jsou takový lagy. Tady je chodící hodný zombík. No, tady jsou party games. No, když se klikneme, tak by tam to mělo portnout přesně do hry, která právě za jednu sekundu začíná. Tak. No, máme tady Frozen Floor. No, jo, máme hitovat hráče, aby spadli mimo mapu. To si přečíst umím. Teta skvělý. Normálně tady můžu házet ty koule po těch hráčích, oni musí padat do voidu. Teta nádherný. A mě ještě nikdo do voidu neschodil. Doufám, že se to ani nestane. Oni vždycky taky jen tak odhazujou, jo? Ne, ne, nechte mě, fuj, nechte. Ne. Jakože bych se tady udržel nejvíc. Tohle byl lag buď serveru nebo mě. Podle mě, protože... Táni, ty taky. Jsem ještě ani jednou nebyl ve voidu. Ani jako, že ani bych se přiznal, být nechci. Mě poslední dva lidi. Kdyby to dneska tady to vyhraju? Kdyby mi tady to přálo?
si pěkný sráb, kámo. Ne, jsem první, yes. První v to, takže můžu říct ano. Tak další je, ano, God Platform. Jo, ale s čím to mám schazovat? To myslím, že je tou rybou, ne? Ano, mám se na tom udržet co nejvíc, co nejdýl. A ten, kdo bude mít nejvíc bodů, tak to vyhrává. Nebo nejvíc sekund, tak to vyhrává. Ne. Party G. 10 sekund, jsem na top 5. Z osmičky. Táhni. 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 Jako já se omlouvám, že se to laguje, ale to je asi mnou, nebo já fakt nevím. Jako i těma lagama mě to trošku pomáhá. Ale fakt je jenom trošku. Tady ty kopce, to je tady naskval asi. A mě prostě se ten hráč na té rovině tak nejrychleji nevrátil. Ale já už to beru, že jsem prohrál, jo? Já mám 3 hvězdičky, ne, já mám taky 3 hvězdičky, já jsem hned po ním. Takže ano. Tejto je teďka, jo, na tejto jsem vždycky vyhrával, doufám, že tady to dneska nepokazím a že to dneska taky vyhraju. Tady prostě zabijte zvířata, kteří mají plus nějaký ty body, pokud tam bude minusový bod, tak vám to ubíde minus těch. Vím, že jenom krávy, ježiš, minus. Minus. Mně se stejně zajde. Ta kráva ta má nejvíc. Tu zabijem. Ty krávy tady málo. Ty se mají ty tam, ty mají ty hodně moc bodů, no. To mám s tím bugem, no. Nevadí. Hele, mám jednu hvězdičku celkem za tady tu hru, takže takže já budu tak na... Jo, a tady to je hodně těžký. Prostě jsem na prasiti a nedává to smysl, protože ho neovládám mrkví. Protože tohle nedává smysl celá ta hra. No teď se mi to ještě bude lagovat ještě mnohem víc, takže... To bude úplně skvělý, až chcípnu. Ty kráso. No tady to se můžu rovnou vyprdnout, protože tady prostě nemám šanci vyhrát, protože tady se to laguje jako prase. Možná pak ještě půjdu jednou na SGčka a dám si tam jednu hru toho Hide and Seeku, protože to je asi podle mě nejlepší. Nejlepší za dnešek je ta hra. Ne, nech mě. Teď se to přestalo logovat, protože tady není hodně hráčů. A další těch prasec je tady málo, takže právě jsem umřela se na třetím místě, takže to je skvělý. Mám celkem 2 hvězdičky. Ne, mám celkem 4 hvězdičky. Já jsem totiž celkem na druhém místě. Ano, tady to miluju. Teď se mám trefit tak, abych nepřekážel těm druhým hráčům. Teď si musím ještě zapnout velkou vzdálenost. Tak a mám padat tak, abych netrefil svoje a dělal, abych měl prostě co nejvíc bodů. Takže v tom tady ta hra totálně spočívá. No a teď jsem umřel. Ty mají 10, ty zatím ani jednou neumřeli. On se to ještě může kdykoliv změnit. A to se třeba nestane. Takže jo lidi, mě se teďka ukončilo. Jen co vám můžu říct, že jsem na 3. místě Party Games se všema ostatníma. No ale ukončil jsem to vlastně, aby mi bylo ještě místo na to editování. Takže pokud se vám toto video líbilo, což budu moc rád, tak budu moc rád, když tady zanecháte like. Popřípadě dejte určitě i odběr. Abych byl rád, že vás tady to pořád baví. A jo, já se s váma loučím a zatím čau.